Tak já vám teď synchron, nalekněte si, milé dámy. Zvuk dvoutunového zvonu Marie z roku 1561, který visí v kapli svatého Jana a Pavla, neodmyslitelně patří ke scénáři prohlídek s Ludvíkem Reskem. Ten po Dobrši provází turisty už 10 let, bez nároku na odměnu. Největší zájem o jeho služby je během letních měsíců. Oběd vám někdy až v 17 hodin večer, protože mezi tím vždycky mě někdo po cestě odchytí a vrátíme se a povídáme zase od začátku. Vedle kaple a zvonu Marie, druhého největšího v jižních Čechách, pan Rezek nezapomene upozornit na energeticky silné místo procházející pod kaplí, původně románský kostel zvěstování paní Marii či mohutný památkově chráněný klen. Po emotivním výkladu Ludvíka Reska jsou turisté nadšeni. Zatím jsem se nepotkala s tak malou vesnicí, kde by bylo tolik zajímavostí. Rád sem jedu znovu, protože to je skutečně zajímavé místo. Z Dobrší je spojena i řada pozoruhodných osobností. Žil tady například barokní kazatel a literát Ondřej Jakub de Walt. Na Dobrši dlouhodobě působil i legendární farář a vězeň 50. let, páter Martin František Vích. Dnes tady má tuto sochu. Právě s Martinem Víchem, nositelem řádu Tomáše Garrigua Masaryka, se přátelila i další místní dobrovolná průvodkyně Jarmila Kramlová. Návštěvníky seznamuje především s historií a současností zdejší tvrze i zámku. Tady například vidíte stěnu, to jsou z grafita, a to byla původně veřejná venkovní fasáda toho zámku. Jarmila Kramlová žije v domku u Dobržské návsi od narození. Bývalá učitelka, která tu kdysi i starostovala, se v minulosti mohla několikrát odstěhovat, ale vesničce v šumavském Podlesí zůstala vždy věrná. Já bych ji neopustila a kdyby měla někdy třeba, nevím kam, by mě to uměla se možnost už odejít a zase by se sem vrátila rozhodně. Dobrši ovšem nespoléhají jen na samotné památky. Tato vesnička má i bohatý kulturní život. Sdružení pro obnovu Dobrše právě na zámku pravidelně pořádá různé výstavy, sympózia, koncerty a promítání, takže návštěvníků neubývá. Pro Českou televizi Robert Malota, Dobrš na Strakonicku.